Setkáváme se společně na soustředění Miss Czech Republic zahraničí. Prozradíš, co vás dalšíma slečnama čeká? Ano, tak nás čeká ještě spoustu aktivit. Zítra například razíme do pouště, kde budeme mít natáčení a tak dále. Taky budeme mít natáčení medailonku, spoustu focení, ale taky i návštěvu do centra Dubaje. Takže já se moc těším, věřím, že se to s holkama moc užijeme. Máte nabitý program a zároveň za sebou máte také mnoho soustředění a ta cesta za tou korunkou krásy je poměrně dlouhá. Co tě vlastně přimělo k tomu se přihlásit? Ano, to je pravda. A abych řekla pravdu, tak byl to vždycky můj dětský sen, takže jsem se rozhodla, že si ho splním a šla jsem do toho. Přece jenom asi myslím, že MIS mi přinese spoustu nových klientů, nových zakázek, otevřených dveří, takže já věřím, že jsem tady správně. Měla jsi doposud nějaké zkušenosti s modelingem nebo je to pro tebe úplná premiéra? Ano, já jsem byla vlastně, už jsem vystřídala dvě modelingové agentury, dokonce jsem byla dvakrát v zahraničí, například v Indii a poslední rok jsem strávila v Turecku, kde jsem si našla i přítele, takže s modelingem mám zkušenosti a věřím tomu, že se tomu budu věnovat i nadále. Prozradíš, jak dlouho jste spolu s přítelem? Teďko to bude nějaký rok a dva měsíce zhruba. A co on říká na to účast? Protože to většinou bývá takový ten zádrhel trošku v tom vztahu. Ano, to je pravda, ale musím říct, že mám štěstí a přítel mě v tomhle tom podporuje, protože taky je to model, takže se v tomhle světě pohybuje a vlastně rozumí tomu, takže mi kolikrát dává dobré rady a držíme moc palce, takže za to jsem strašně ráda. Ty máš přítele, zároveň studuješ, pracuješ, prozradíš ten obor, ve kterém se pohybuješ? Ano, já momentálně studuji marketing a myslím si, že to je dobře, protože to k MIS i patří, přece jenom influencering, tak s marketingem jde to ruku v ruce, takže si myslím, že to půjde dobře ještě. Co od té soutěže očekáváš? Kdyby si fakt vyhrála tu korunku, tak je něco, čím by si se chtěla odlišit od těch předchozích výherkyň a přinést něco nového třeba? Tak já myslím, že pokud bych vyhrála, tak bych chtěla inspirovat samozřejmě ostatní, chtěla bych inspirovat mládež. Já se věnuji momentálně sportu, hlavně skákání přes švihadlo, takže i v tomto směru, že ten pohyb je potřeba v dnešní době, tak bych chtěla nějakým způsobem inspirovat, taky ve zdravém životním stylu, kterému se věnuji. A zkrátka bych chtěla být takovým dobrým vzorem a ukázat, že si máme pomáhat a asi tak. Jseš na té správné cestě, protože jsi se probojovala už do top 11. Jaký je to být takhle s těma dalšíma slečnama? Nepanuje tam nějaká holčičí rivalita? Ano, to je pravda, jsem za to moc ráda. A musím říct, že žádnou rivalitu nepociťuji. Samozřejmě s některými holky jsme si sedli, s holkama jsem si sedla líp, s některýma míň, ale že by tady byla rivalita, to bych neřekla. Takže já si myslím, že z nás budou jednou velmi dobré kamarádky na celý život. Sledovala jsi předchozí ročníky MIS? Ano, sledovala. Znám relativně, dokážu říct, že znám všechny vítězky a vždycky jsem se těšila na ty soustředění a úplně jsem to prožívala s holkama, takže teďko jsem strašně ráda za to, že můžu být tady a prožívat to na vlastní kůži. Máš nějakou favoritku nebo třeba vzor klidně i ze světových modelek? Popravdě ze světa modelinku ani tak ne. A co se týče z MIS, tak z loňských třeba vítězek, tak určitě to Mariana nebo Natálka Kočendová, ta byla teda ještě předtím, a Kája Kopíncová.